Jaká paráda. Nebo to Zdenda vzdal? Tak přesal jsem na medočasné 41, prezident, pokud se dívá do výsledku, tak v tuto chvíli zatím pravý sportní druhé místo těch závodníků, kteří jsou na Pojď, no. Pěkný, pěkný, pojď! A už napad. Ještě klidně utíkat, jestli chceš. Rychlost tak se jak čert povídám, ty bylo tebe, že šli dostaneš plastr. Takže najíst se do bezvědomí a pak odpadnu. No to radši ne. To radši ne, já to mám třeba ráda, tady pak mám strašný výčitky, ale tak jakože ta odkrvená se odkulím a tak to jako je fakt. Dobře, takže přejídečka nebude, hody, doufám, že vám nebude pršet. A ještě nám řekni, kde ty hody budou, třeba jako pozvánku. No, Hodně Bojanovice, to řekla jak nesmělé, jakože bych nechtěla, aby tam někdo byl, ale on stejně bude spousta lidí. Tak vidím, že Bohušovo zranění, které si tady způsobil 30. června, už je dávno zahojené, že Bohuš se opravdu zase do tohoto požárního sportu opřel znova. To, co se mu tady stalo před měsícem a půl, tak zranění šlo stranou a prostě jeho touha bojovat dál a dál je věčná. Tak Bohuši, máš to nahoře, máš to za sebou. No, když jsi tak v práci, tak dneska úplně většinou. Říká se, a pojď, žento! A už jen zpátky do cíle. Krásný víkend.